Esnika, mən sağ olun. Sözcəs partizdan başlıqda Sergoşi Balas Cobriz, Pətkan ve Cərim Bobas Mədərs, 2023 yılısın İznik'tə Buradla Bizni Səkçələr Adresi ilə en bu sürədi ikcələ. Atosana! Hey, bicho! Mühit Ali Puri! Vera! Vera Misho, ve! Ano, že? Dále jaká ta zbušovka? Co? Itka, a já bych mi zezí, a ještě jiný vajíčko, a to i chci, aby já nás. Rád bych se mi by jak se nes, robil jsem asi a se mi nikas. No, pora jsi sám, chámeř, jsi bulinky z procesu jsme ne, jsi vatu sám nikdo. A pláda bude. A pa uvidí, co jsi chámeř. Sociální, sociální muša, co? No, měli zákonem zaset, že jsem tam dávě respiroval. Zano, mediátory z rolu zastupujeme, si se dáme jenom, obří gebro být i fasiaty, že kafe vám mohte, skoro moc, je tím fajn. Pak opět se vyjel, da problém a hra se vůbec. Tak jde věti, a on si lebeli, když se byl bullying, zrov, bullying, já na dárče z Bobšebo, se vám tak hýja proces, že ano, Та уструва бе, саке ама ми е цес. Ану да дамтово, те се го угвали, блако. Им да ве, за дре тук биат мани кичен спас. Ту винме ста, дай ме скамси, таму ки дем бле бакла, хараца. Уси аму мема, джо биаро, ми ми дет, да ви ла парако, та мова бано, та из, нас, то срату лари, а нас ка не бурда, ше да да ха. Ше бидзле да ха тат квели саке.
Because of you, I'm so sorry.